Ještě potřeba poradit jednu věc. Dneska tady máme muzikanta, než to je úplně společně, ale existuje taková kapela Hledači bodu G, ty asi znáš, jo, kapelu slavnou. No ne, že musím říkat dokonce i kapela Hledačů bodu G. No to je fajn. No to je fajn, no. A mají ty čelovky. A vy znáte, že bylo to naše. No našel. No. Oni všichni říkají, víte, jak to je? Někteří říkají, že je, a někteří, že není. A ty gynekologové se prostě takhle, jakoby, lišej, jo? Tam jsou taky patologové, kteří říkají, že tam něco fakt je, jo? Ale jak to patologové, to nevím. Po patologové už mi to jedno. Já si myslím, že ty gynekologové to skutečně mají tak, jakože některý najdou, a některý nenajdou, no. A když se zeptáte ženský, jestli je nebo není, tak většina vám řekne, že je, že jo? Protože my to přece víme. Kdyby náhodou to tady nikdo nevěděl, jo? 4 cm za vchodem na 12. Ještě jednou. Ty rozumíš? Až na to poslední se a to je 12, je to tak, že vlastně, když si představíte tu ženu, jako tak připravenou, tak ta její pochva je ciferník a na 12 je nahoře, takže 4 cm. Já to vím, ale Honza řekl, co to je. Já jsem to nevím, ale on to neví, on nemá čelovku. Víte, já jsem přišla na takovou zajímavou věc. Oni se ty chlapy musí tu nevěru naučit, jo? Protože oni to neumí. Je tady někdo, oni... Ne, oni to neumí a mají pak z toho problémy. Já jak sedím v té ordinaci a poslouchám to a oni tam vždycky přijdou a říkají, jsou strašně zamilovaný do těch svých milenek mladých, krásných a mají ty manželky, který mají, s kterými mají ty děti, tak pak najednou to řeší, jako jestli odejít, neodejít, tady mají ten majetek děti, tady mají tu mladou milenku, milenka tlačí, protože samozřejmě potřebuje ty jeho zdroje, že jo, manželka pláče, no a teď on neví, co s tím, tak přijde a řeší to. A když ten chlap jednou v životě si to uvědomí, jako co, o co vlastně jde a jaká je role manželky a jaká je role milenky, tak už to pak nikdy neřeší, protože když mám milenku, tak se přece do ní nezamilovávám, ale používám ji jako milenku. A pak už je to normálně, tu manželku... Jsi zničila kompletní texaskou práci, to bys měla To je něco jiného. Jako to nejsou. Ne, to je zase, když se člověk zamiluje. Jo? To je úplně jiná etapa. Do milenek se prostě nezamilováváme. Ty máme a ty užívám. No, tak vidíš, že s tím nemáš ještě tak velký zkušenosti, protože pak jako se přesně ten, kdo si neporučí a neví, jak to je, neví, jak je ta role. Tak mám jako manželku. Mám manželku, ano. Jsem odpovědný, mám děti, samozřejmě. No, a pak mám taky milenku. No a jak to teda jako dělím, nebo? No nedělím to, prostě milenka je role milenky a manželku nikdy neopouštím, protože mám manželku a tam mám přece nahromaděný ty zdroje a ty děti a proč bych je opouštěl, proč bych jako dával ty manželce. Milenky jsou nikdy nespokojený s tím jako? Prosím vás, milenky jsou nespokojený a budou nespokojený vždycky, ale co čeká ty muže s těma milenkama? Zase ta stárnoucí manželka z té milenky se stane, zase budou řvát děti, zase budou problémy a zase přijde nová milenka. Ta ženská atraktivita je nejvyšší právě od těch 16 do 22, jo, takže to je prostě naprosto normální. Pak do 30 je to v rovině, pak když tady ještě, že na vás nevidím. A od 30 to jakoby klesá, pak prudčejc a prudčejc. A proto já říkám, že od 40 je potřeba se učit vařit, jestli chcete toho svýho. Protože od 16 do 22 nic, od 22 do 30 si ještě vydržíte se špagetama. Od 30 do těch 40 už musíte začít tak pomalinku jako k těm špagetám vomáčky. A od 40 už to jinak nedáte než jídlo a víno a tak. Si myslím, že tady o přestávce bude úplně prázdno, no? Ne, to jdete ještě předstírat, já mám takový kurzy třeba, jak předstírat dobře. Počkej, ty jsi ještě říkal, že atraktivita žena, ale ženská atraktivita je přímo závislá na noční hodině. Jo, no vidíte, tak vás tady nebudu všechny prostorovat. Ženská atraktivita, prosím, stoupá se stoupající noční hodinou.
jo? A to je ověřený. To já, oni tam zezadu mi říkali taky, že prej jako s vínem, jo? Ale k tomu se ještě dostaneme. Ale s tou hodinou se dělali, představte si, jaký sexologové dělali úžasné výzkumy. Oni se dělali výzkumy, že prostě přišla holka do baru a ten člověk, ten pán tam hodnotil, jestli tak na takové té stupnici od jedničky do desítky. Ona byla někde na trojce, tak nic moc, že jo. Teď bylo 10, byla na 4, 11, byla na 6, jo. A teďko ve 12 byla zavíračka a ona už byla na 10. A teď si představte, jak to funguje. No na zavíračce, jenom na zavíračce, jako. Protože to je jasný. No, to je jasný. No. A teďko, když teda on si ji odvede ten pán domů a teďko uskuteční soulož. Prosím, přesně 8 sekund po jeho ejakulaci, šup, a je zpátky na trojce. To je ten důvod, proč oni nezavolají. Víte, jak si to znáte, to nejak nosíte, potom dojede ten telefon a nosíte ho pomalu na záchod a čekáte. A ono je to tohle. A já jsem teda vymyslela, zavolal, tak večer. Já jsem teda vymyslela, jak na to, jo. Jít do té restaurace v 10, bej tam do 12 a odejít sama domů. Vyspíte se a ještě si o sobě myslíte, že jste úžasný. A to nám funguje? No jasně. Funguje, tak to je výborný. Hned po přestávce běžím domů. To bude zbytečně brzo. To bych se zdržel. No tak mi už je těch 640, tak já musím dřív. U toho vína jde naprosto úžasně flirtovat, že jo? My jsme dělali třeba kurzy, jak flirtovat při víně. Jak se dá krásně držet sklenička, jo? A tím držení skleničky odhalovat ty zranitelná místa. Jo, a tím, a je to nemá trošičku. No to ale, jsem ale dostala hru z vaší rodiny, tuhle skleničku, tak proto. To jo, ale pro toho, co přijde za mnou. Když si vezmete tuhle skleničku, tak tam to jde těžko, že jo? Tam musí být ta nožička. A když je tam ta nožička, tak záleží na tom, jak to držím, protože buď to držím takhle labutí šíje, ta rukama. To pak vypadá jako, že jste v totální submisi, že jo? A nebo si s tím koketuju. Ono totiž, aby vám to bylo jasný, proč povídám o té totální submisi. Protože muži jsou ti samci, kteří chtějí vládnout. To, co nemají rádi, jsou emancipované ženy. Teda pozor, oni je rádi mají, ale jenom jako lovci, než je dostanou, než je uloví. V momentě, kdyby si je měli brát a měli s nimi žít, tak už se jim to nelíbí, protože chtějí tady doma vládnout. Tudíž jakékoliv znaky vaší submisivity, respektive ženské submisivity, tak to je přesně to, co je vábí. To, co oni chtějí, že jo? Protože vidí tu poddajnost a tu křehkost. Já to nepoznám, a tak, no protože mám skleničku bez nožičky. Já se tady strašně dívám, tady nikdo najednou je nikdo. Jo, takže když se pak drží, tak jako když držíte, tak tady je to zranitelné. Takže když se pije, tak to takhle hezky natočíte a vlastně ukážete tyhle ty zranitelné místa. Ono je i tady, proto tady většina z vás má ty řetízky, protože počítáte s tím, že chlapi jsou taky slepí, tak ono tam něco zaleskne, že jo. Tak se tam podívá šup podvědomě, submisivní žena a už se na vás kouká úplně jinak, že jo. Ty nejchytřejší dostají ty řetízky v té jamce, abyste věděli, protože to je úplně pro ty slepí tam. Tady je ten nejzranitelnější. Tamhle vidím docela pána s kravatou, vidíte, že mám pravdu, protože muži, kteří nosí ty kravaty, tak podívejte si, jak si to nejzranitelnější místo tak pěkně tam jakoby zamotají a chrání si ho, aby si udrželi tu dominanci. Na rozdíl takhle odhalení muži, ty jsou přístupný hned, že jo? Kdo říká, že ty texty nebudou platonický? Tady musíš profíček a ne, takhle, ne, ne, takhle se... No, tak napůl, víš, protože ještě jsi to tady nechránil tak moc. Nemáš tam tu kravatu a to by si potom potřeba udržet tu dominanci. Takže tam je poznat, že manželka a v tom ty blanky, jo? S tou dominancí? No. To ne, to tak nesou. Ne. To se takhle potom... Podle kroničku to nepozná. Ne, to se pozná, pozná podle zdrojů. Když máš hodně zdrojů a ještě jsi takovej hodnej, nejseš jako toho, že no. By ses nedělil, víš, tak jako potom budeš ty melenky mít, protože oni ti nedají pokoj, ty za to ani nemůžeš. Že? Ne, protože to jsou prostě, oni to vidí, teď vidí tu laskavost a začnou tě obdivovat a teď jich je tolik, že ty prostě neodoláš. Nemůžeš, protože ty seš vlastně geneticky k tomu naprogramovaný mít víc žen. Protože všichni muži jako touží po větším repertoáru žen, že jo?
Jo, čí variabilita, že? Repertoár, slyší často říká všechno hudba, ty s tím neděláš. To furt manželka, Linda. No, ale to vůbec neznamená to, že nemůžou ovládat svý chování, že jo, manželka Linda. Jako to neděláme bez vědomí. No! Já no, u tebe věřím, že občas.